Kde jsi to válel? Tak myslíš do kempu, jasný? No kde budeš vypadat jako člověk, tak se nevracej, vypadni. Šéf řekl ven, ty špindíro. Masej sám, nebo tě vynesu v zubech! A pardon, omlouvám se, jsem jak zeď. Kde jsme to skončili? Jistě, tanec, to je moje zbožný tanec. Už od malička jsem byl přirozeně talentovaný a nadaný. Všichni si říkali, jestli náhodou nebudu tančit. Profesionálně, ale já ne. Já miluji službu lidem. Proto mám kemp, krásný, nádherný, sluncem zalitý kemp. Kde je krásně a kde se tančí. A věřte mi, že pro dnešní večer byste nemohla volit lepšího tanečníka, než jsem já. Toho jo, no. Podívejte se třeba na tamhle toho tučňáka. Nezdržuj. Nebo na tamhle z toho frajera Šimona s motýlkem. Nezdržuj. Teď se ještě ani nenaučil chodit, že? A žádný chrápání, ať vás brchy štípou. S Bohem, kamaráde. Buď volný, leď. Tak, jak jsi zatančil. No, krásně jsme si zatančili. Je vážně teprve